Čaute lidi, v dnešním videu si zahrajeme Spin Score Card. Je to otevírání nějakých balíčků prostě. Takže už jsme tady v této hře. Jo, už. Takže tady máme bronzovou kartičku. Otevřeme si jo. A co tam máme? Máme tam takže máme tady Adama Traoré. Takže jdeme se ho vystavit. Dáme se ho tady. A vydělává nám nevím kolik peněz za sekundu, ale to je jedno. Máme tady Kai Havertz. Nebo jo, Havertz, toho Havertz. Dáme tady. A nemůžu to číst. Takže koupíme si tady další balíček. Tak, můžeme si koupit už nic. Tak. Máme tady Speeda, kámo. Nice. Ten dobrý. Speeda si dáme tady. Jiný barvy. Takže to je dobrý. Máme tady Antonyho. Tak, toho si dáme tady. A jdeme si zase něco koupit. Koupíme si tady Silver. Ta může být dobrá. Tak. Otevřeme si ho. Máme tady Pedri. Potom tady máme Vanner. Další bude Daira. Nevím, co to čte vůbec. Tak. Taky nějaký. Nevím, jestli to vůbec dobrý. Nebo špatný. Tak poslední dva. Ten stejný. A poslední. Antony. No nic. Máme jich tady docela hodně. To je za Brnty. Nebo jakože za to. Za Brnty. Nice. Něco si tady koupíme. Máme tady free kartu. Nice. Takže. No. Tak. Mám se ho tady. Co dělá? Jo, to není moja. Tak co děláme? Kde je můj? Co tady je můj? Takže. Tak. Za to si to vyměníme. Tady můžeme prodat karty. Chci všechny prodat. Ne, počkej, ne, proč dám mnou? Tam yes. Tak. A pokud se vám tady toto video bude líbit, tak dejte tady takových 50 lajků. A natočím druhý díl.
Hej, co to dělá pořád? Přestaň! Že jsem tady jezdí už. No nic, takže jdem zvrátit. Takže tady si můžeme koupit nějakou botu a něco. Jo, já nemám to. Tady toto je Ice Cream Truck. Tady si taky dokážu nějaké ty kartičky. Počkej, musím něco koupit. Asi ne, že? Možná. Tak. Tady máme free spin. Takže doufám, že mi padne něco. Tak, uvidíme. Zlatý balíček. To je dobrý. Otevřem si ho. Co to je? Lewandowski. Nice. To je dobrý. Tak. Pozbíráme si tady penízky. Tady mám nic. Takže... Že mě se až uspít líbí. Dáme si tady toho Lewandowski. Mám nějakých 75 000 korun. Tak, jdem se rebirthnout. Proč pořád říkám rebirthnout? Prostě rebirthnout. Plním. Nechápu, protože to bere peníze, takže ne peníze, ale jakože peníze. Nemyslím jakože peníze, jakože opravdický peníze, ale jakože tady ty násty. Že to se bralo půl třeba. Já tady mám svoji kartu. Po 7 dnů budu mít svoji kartu, jakože. Nice. Tak se. Nuzen. Další bude Jackson. Je to stejně jako Michael Jackson, ale je to Nicholas Jackson. Dembele. A tady máme Daira, je pořád stejný. Mudrík. Nice. Prodáme si tady nějaký kartičku, který nepotřebuji. 44, 29, 6, kam to je blbý. 67. Nice. Díváme se. Já teďka nevím, ty. 44, kaj. To je on. Kámo. Tak. Dobré. Se tady podle toho zorientuju. Tak, dobrý, máme to. No nic. Tak, zbereme si tady zase penízky. Miluji peníze. Tak. Už máme 240 000.
Můžu si tady něco koupit? To je vlastně tady to tam, ne? Tady si můžu něco koupit. Můžu si tady tu mám, na kterou mám platinum. Nemám nic. No, to je dobrý. Já se tady v těch kartičkách vůbec nevyznám. Kdyby se tady v těch kartičkách někdo vyznal, dejte mě do komentářů něco, co dělám blbě, nebo jestli mám nějaký dobrý jakože, nebo některý špatný. Ale myslím si, že některý mám jakože hezký. No nic. Tak, otevřeme si tady balíček. Poslední tady máme. Tak. No a to bude asi tady se to vydá vše. Tady se ještě můžeme dát. A takhle, takže zatím čau.